Dobrý den, já jsem Roman Hřebecký, moc děkuji za to uvedení. A jak říkal Roman, jsem z Pábení. Pábení je tahle banda lidí a my jsme copywriteri, respektive z toho vycházíme, jenomže postupně pácháme velikánský zločin, a to je, že se snažíme o naší práci přemýšlet. A jak jsme tak přemýšleli, tak jsme přišli na to, že aby jsme mohli dobře psát, potřebujeme k tomu dobrý vstupy. A ty dobrý vstupy velmi často nedostáváme, takže musíme zkoumat. A když už teda zkoumáme, potom něco napíšem, tak aby to fungovalo, tak by bylo bezva, aby to fungovalo dohromady s nějakou grafikou, s podobnýma věcma na webu, představte si to. A tak jsme postupně začali do našeho týmu přibírat i lidi, kteří tu grafiku umějí. No a jak jsme takhle pracovali, tak jsme přišli na to, že se nám velmi dobře pracuje workshopovými metodama. A pracujeme s lidma, pracujeme s klientama, pracujeme s cílovou skupinou. A o tom tady dneska budu mluvit, protože já fakticky nebudu mluvit vůbec o copywritingu. Budu mluvit o design sprintu, budu mluvit o tom, jakým způsobem se snažíme získat za relativně krátký čas relativně solidní výsledky. Uvedu to na třech příbězích a vlastně ani jeden z nich neměl copywriterský výstup a dlouho ty copywriterský výstupy mít nebude. Příběh první jsou zahrádky u hospod. Já jsem z Brna. Je to specifické město a má své specifické problémy. Jedním z nich je i to, že tam máme hospody a ty hospody a hospodští chtějí mít restaurační zahrádky. A brněnská radnice vymyslela metodiku, která ty restaurační zahrádky nějakým způsobem ukotvuje, aby seděly do specifického rázu města, aby byly dostatečně viditelné, aby byly dostatečně hezké a tak dál. Vymysleli metodiku a ta metodika byla nějakým způsobem restauratérům předložena a vznikala, aniž by do toho restauratéři mohli co mluvit. Což je samozřejmě chyba. Znáte to sami, když navrhujete nějakou službu, tak dobrý je do toho vtáhnout uživatele. A krom toho, že byla v podstatě fungl nová, což samo o sobě přijetí té změny nějak nepodpořilo, tak navíc samozřejmě zvedla ještě ceny za pronájem těch prostor, takže to se restauratérům nelíbilo dvakrát. A protože brněnská radnice zná libdesign a libdesign znal Pábení, tak jsme si řekli, no dobře, tak teďka už jsou karty docela dost rozdaný, dá se s tím ještě něco dělat a vznikl společný projekt. Možná jste vlastně někteří z něho byli jeho součástí, teď o tom tak přemýšlím. A my jsme si řekli, co teda dělat, když už je hotová metodika, co se s tím dá udělat, jestli se vůbec dá ještě něco zachránit. Dali jsme dohromady hlavy a řekli jsme si, fajn, uděláme společný workshop, na který pozveme, ty hlavy nejsou zdaleka všechny, ani zdaleka nejsou všechny. Pozveme na něj chytrý lidi, kteří ani nemusí být z Brna, ale mají otevřenou hlavu. Pozveme na něj zástupce Brna, pozveme na něj případně i restauratéry a tak. A zkusíme během 2 dní vymyslet, jakým způsobem dostat k restauratérům tu zprávu, hele, ono to není jenom špatně. Případně, jestli můžeme vůbec změnit ještě ten způsob, jakým o to žádají, jakým způsobem můžou vlastně podat žádost o restaurační zahrádku zařízení. Tohleto, to jsou ti lidi, těch 30 statečných, kteří přišli na workshop. My jsme to zabalili do takové hezké pohádky, naučte se designové myšlení a pojďte s námi vymyslet to řešení pro Brno. Dali jsme jim na začátku designovou výzvu, jak bychom mohli pomoci restauratérům v Brně usnadnit proces žádostí o zahrádku. A dali jsme jim jasné zadání. Máte 22 hodin, máte na to 2 dny, v týmu budete po 3 až 5
A chceme, abyste přišli s řešením. A chceme, abyste používali human-centered design. Abyste prošli všemi těmi fázemi. Od empatie a zisku nějakých dat po nějakou definici nebo přes definici. Brainstorming, potom následný krok k prototypům a otestování těch prototypů. A ono se to stalo. Stalo se to tak, že ti lidi dostali spoustu prostoru, dostali spoustu lepíků, dostali spoustu kafe, dostali velikánskou nalívárnu, protože ještě předtím, než se tady tohleto mohlo udát, ty dva dny, proběhla neskutečně velká práce v zjišťování podkladů, sbírání dat, rešeršování. Kolegové z Lip Designu na tom strávili hrozně, hrozně moc hodin času a pracovali výborný podklady, se kterými ten tým potom tady pracoval, nebo respektive ty týmy pracovaly. Prošli dokonce i tím procesem, protože ono získat zahrádku znamená třeba obejít nějakých 7 úřadů, které v Brně jsou od policajtu přes dopravu až po, já nevím co všechno, architekty. A ty týmy, věřte tomu nebo ne, během těch 22 hodin opravdu přišli s řešením a prošli celým tím procesem. Povedlo se jim, a to se jim povedlo se s možným sebezapřením, nevím, jak se to vlastně stalo ve finále, že se ve finále i potkali s těmi, se kterými se potkat měli restauratéry, testovali, zjišťovali, ověřovali. A stalo se to dokonce v týmech, kde se ty lidi navzájem neznali. Nepředstavujte si to tak, že přiběhlo, já nevím, 5 lidí a všichni se znali a spolupracovali spolu a tak. Ne, ty týmy jsme namíchali tak, aby se ty lidi navzájem neznali. Měli extrémně krátký čas, museli moc krát vystoupit z komfortní zóny. Ono to není jednoduchý, jít někam ven a zeptat se. Byli to nedizajneři, byli to často nebrňáci a jestli se ptáte, jak je možný, že se k výsledku dostali, já ten výsledek tady ve finále nebudu tak moc popisovat, protože on vlastně není podstatný. Využili design sprint. Už jste o tom slově někdy slyšeli? Znáte tu metodiku někdo? Prosím, můžete se jenom přihlásit, kdo? Super, tak to není, to je dost v pohodě. Je to metoda, se kterou přišli Google Ventures ve spolupráci s IDM, čert ví, kdo koho inspiroval, jak se tam navzájem kradlo a tak. Ale je to proces, který dostanete do jediného týdne, nebo třeba klidně do 2 dnů. Vy, co to znáte, tak vlastně mi určitě řeknete, hele, to není, co tady popisuješ, čistě design sprint. Je to pravda, není to čistě design sprint, je to hodně ohnutý potřebám, je to hodně ohnutý, je to prostě nástroj, který jsme si zohýbali tak, jak jsme potřebovali. Zohýbali, nezlámali. A probíhá nějakým takovýmhle způsobem. V pondělí si zmapujete problém. Celý tým nalodíte na stejnou vlnu, na jednu loď, a s tím týmem potom pracujete, aby vlastně všichni vycházeli ze stejných zkušeností, ze stejných znalostí. V úterý skečujete nějaký první nápady, vlastně i druhý a třetí nápady, a prostě brainstormíte. Ve středu se rozhodujete, který z těch nápadů, které jste navrhli, potom následně rozpracujete do prototypu, který děláte ve čtvrtek, a v pátek ten prototyp otestujete. HCDčko v 5 dnech. Kdy to funguje? Když chcete nový web, službu, produkt, když chcete posunout svoji značku, když chcete posunout svoji firmu, když chcete posunout nějakým způsobem službu. A proč to dělat je, že za vlastně hodně krátký čas dokážete ověřit, jestli ty nápady, které se vám honí v hlavě, každý z vás má těch nápadů pro svůj biznis, svoji knihovnu, hrozně moc. Tak jestli ty nápady dávají smysl, jestli jsou životaschopný, anebo jestli jdete špatně. Je to během jednoho týdne, během 2 dnů klidně třeba, proč ne? A i když ve finále dospějete k tomu, že to vlastně smysl nedává, tak je to výborná věc. Udělali jste chybu, tu chybu si uvědomujete
A znamená to, že víte, že tudy cesta nevede a nemusíte se tím dál trápit. Podstatný je, že design sprint jako metoda se hodí, pokud ty trable, které řešíte, jsou fakt velký, strategický. Pokud je to něco, u čeho chce být váš šéf, když to řešíte. To je v podstatě možná docela zajímavý rozhodovací parametr, jestli do design sprintu jít nebo ne. Když řekne, chci být u toho, má význam, abyste design sprint dělali, protože to je dost důležitý, pokud má ten člověk samozřejmě nějakou míru sebereflexe. Jak na to? Potřebujete tým. Potřebujete tým, který je složený z nějakého člověka, který rozhoduje, decision maker, šéf. Potřebujete někoho, kdo drží kasu, kdo ví, co si můžete dovolit. Potřebujete marketéra, který ví, jak to říct lidem. Potřebujete znalce cílové skupiny, nebo zákazníků, nebo klientů, nebo návštěvníků knihovny. Potřebujete specialistu na technologie, který vám řekne, co si můžete dovolit po technické stránce a co už je za hranicema možností. Potřebujete designera, který se na to podívá nějak komplexně a zkusí házet nápady a tak. A potřebujete moderátora. Ten je důležitý, byť by tam být teoreticky nemusel, ale velmi často se děje to, že se do moderátorské role staví šéf a to si potom dokážete představit, jak ta dynamika v tom týmu funguje, že jo? Taky se potřebujete hrozně moc připravit. Jak už jsem řekl, tak pro ten workshop, který jsme dělali v Brně, tam tomu předcházely nějaké 2-3 měsíce příprav. Scházení se s radnicí, procházení procesem, rešeršování, zjišťování. A všechny tyhle ty vstupy musely být připraveny na začátku design sprintu, protože v podstatě nemáte potom během toho sprintu čas něco podobného zjišťovat. Potřebujete si definovat problémy, byť je potom následně během sprintu upravíte a posunete. Potřebujete široký kontext. Potřebujete spoustu post-it papírků a lepíků a zdí a malovátek a potřebujete spoustu kafe. Potřebujete nějakých 20 až 30 hodin času na to, abyste celým procesem prošli. A pak taky potřebujete mít další lidi. Experty, odborníky. V Brně se třeba stalo to, že během těch 2 dní se odehrálo otevřené setkání mezi radnicí a restauratéry a věřte, že tam jsme získali spoustu zajímavých vstupů a ti lidi, kteří workshopem procházeli, tak získali spoustu zajímavých vstupů. Během workshopu to jako takového byly na místě úřednice, který v magistrátě nebo na magistrátě na radnici rozhodují, jestli a jakým způsobem se přiděluje. Takže jsme ty experty měli. A na konci potom, byť to se nám úplně nepovedlo, ale je dobrý mít někoho, s kým to otestujete. A věřte tomu zase, že se nedá tak úplně ve čtvrtek večer zavolat, hele, zítra bych si s tebou chtěl otestovat nějaké řešení, které mám. To znamená, že tyhle ty lidi musíte mít připravený dopředu, abyste se potom do toho mohli pustit s vervou. No a potřebujete pohazovat své ego a ego všech ostatních účastníků. Možná je to trošku úsměvný, ale ta věc je kooperativní. Nesoupeříte tam, neukazujete si, jak velká ta ega máte a tak. A podstatný je, že když chcete kooperovat, tak i v tomhle tom hraje roli nějakým způsobem ten moderátor, který to dokáže nějak usazovat na zadek. A pak potřebujete mít docela dobře rozmyšlený, jak pracovat s časem. Zmapujete problém, brainstormujete, skicujete, všechno si vezme svůj čas. Je dobrý znát metody, znát techniky, jak efektivně brainstormit, jak efektivně skicovat a tak. A je dobrý si to rozvrhnout zase dopředu. Druhý příběh je Hnutí Duha. Asi je znáte. Je to jedna z nejvýznamnějších ekosociálních organizací, které v Česku jsou. A přišli s jasným trablem, hele, my si neuvědomujeme svoje vlastní hodnoty ve firmě. Hnutí. Neuvědomujeme si, protože jsme tady 25 let, jestli ještě pořád vycházíme z toho, co se dělo před 20 lety, nebo jestli už se to za tu dobu nějakým způsobem posunulo.
lidi, kteří jsou tady 20 let, mají úplně jiný představy o hnutí, než ty, kteří jsou tady 2 měsíce. A potřebujeme s tím něco udělat, protože nám to dělá velký trouble ve vnímání hnutí Duha na veřejnosti. Nejsme jednotní, jednotně nekomunikujeme. Co s tím? Pustili jsme se do práce. Začali jsme se připravovat, udělali jsme v hnutí Duha je nějakých 30, 40, 50 lidí, kteří dělají takové to zdravé jádro. A s každým z nich jsme udělali rozhovor, jeden na jednoho, jak vnímají hodnoty, jak se tam cítí, co z toho vnímají jako silný, co jako slabý a tak dál. Udělali jsme focus groups, všechno jsme to zanalyzovali, udělali jsme v podstatě kvalitativní výzkum, jak uvnitř ty lidi vnímají hodnoty hnutí Duha. A to byly vstupy, které jsme potom následně používali pro rozvržení celého workshopu. Byl to jeden víkend na Vranově, prodloužený teda. A během něj jsme prošli v podstatě celým procesem. Řekli jsme, jaké vstupy, zopakovali jsme jim, co jsme vyzjistili, rozvrhli jsme si to, ukázali jsme, všechny jsme nalodili na ten na jednu loď. A potom jsme s tím začali dál pracovat tak, že jsme rozvíjeli jednotlivé myšlenky, vypilovávali, vybírali z toho hodnoty, které dávají všem smysl. Rozvíjeli je, plnili je opravdovým obsahem, protože někdo řekne, mojí hodnotou je decentralizace, ale každý si pod tím představuje něco docela jiného. A tady tohle jsme rozvíjeli a usazovali to všechno na jednu hromadu, aby všichni věděli. A potom následně jsme to i otestovali. Otestovali jsme to tak, že jsme k tomu použili framework See, Think, Do, Care. Možná ho znáte, a vy náš Kaušik, je to průchod marketingem zákazníka marketingem. Nejdřív o něčem přemýšlíte, nebo nejdřív něco vidíte, pak o tom začnete přemýšlet, pak se rozhodnete, že to koupíte a potom se o vás někdo má starat. Takhle je to velmi zjednodušeně řečeno. A zkusili jsme hodnoty rozvrstvit. Proti tomu postavit marketingový kanály, který mají, a říkali jsme, nebo řešili jsme, jakou hodnotu, jakým kanálem nějak tlačit. A tohleto to byla v podstatě designová výzva, kterou jsme tam měli, jak bychom mohli pomoci lidem, aby lépe chápali hodnoty značky Hnutí Duha. Pracovali jsme tam s neziskovkářema, kteří jsou zvyklí na demokracii, na demokratické rozhodování, a věřte tomu, že ty debaty byly demokratické, náročné, dlouhé. Bylo to 30 navíc velmi hluboce přemýšlejících lidí na tom workshopu. To znamená, že nebyly jenom demokratické, ale i byly jako náročné a rozvláčné. A byli to lidi, kteří jsou v duze desetiletí i třeba pár měsíců, a potřebovali jsme udržet v podstatě tu pozornost, aby jako všichni navzájem na sebe dávali pozor a sledovali se. Tohle je nějaké krátké shrnutí zpětné vazby. Hlavní jsou dvě věci. Díky hodnotovým pracem jsme poměrně ambiciozně pojali připravovanou velkou komunikační kampaň na téma české divočiny a rozhodli jsme se mimo jiné pro naplánování další kampaně s názvem Hnutí Duha. Je to zajímavé. Hnutí Duha tlačí spoustu zajímavých témat, ale sebe sama nikdy netlačila. A díky workshopu, který vycházel z metodiky, jsme se dostali k fázi, hej, musíme taky začít mluvit sami o sobě a díky tomu v podstatě nějak ukotvíme sami sebe. Příběh třetí, Plastia. Jestli jste tady byli minule, o Plastii se tady minule mluvilo. A Plastia přišla s celkem jasným cílem. Jak bychom mohli pomoci našim zákazníkům přejít k filozofii bez obalu? Jestli znáte Plastia, to je firma, která dělá plastové květináče, dělá obaly, plastové věci. A tak si řekli, protože z hlediska dlouhodobého udržitelnosti jim tohle to dává smysl, jakým způsobem to začít tlačit do svých zákazníků, do svých partnerů, taky sami do sebe. To, co se dělo na začátku, zrovna tady v Baligově sále proběhla konference bez obalu, na které jsme se hodně nachytřovali.
Spolupracovali jsme 3 měsíce s holandským Parkem, což je firma, která dělá designové myšlení a pomáhali nám navrhovat dramaturgii workshopu. Já jsem doma přesvědčil rodinu, aby jsme měsíc sbírali plastové obaly a ten balík, který tam vidíte, je jeden z 5, které jsme za ten měsíc nasbírali. Na workshop samotný jsme potom přizvali odborníky ze Zero Waste, cirkulární ekonomiky, z bezobalu, z nějakého upcyclingu, recyclingu a podobně. A pozvali jsme tam odborníky z různých oblastí, designery služeb, designery produktů. Pozvali jsme tam samozřejmě zástupce té firmy, logicky, ty, kteří strategicky rozhodují o dalším fungování firmy, i běžný dělníky, kteří v té firmě jsou. A během 2 dní jsme se pokusili navrhnout produkty lomeno služby, které budou vycházet ze zero waste tematiky, tak, aby dávaly smysl v dlouhodobé strategii, v dlouhodobé koncepci plastie. A povedlo se to. Jakkoliv zatím nejsou otestovaný, zatím nebyla jako provedená žádná validace ve smyslu, jestli jsou životaschopné právě v kontextu firmy jako takové a života té firmy, tak otestovány, aby fungovaly na zákazníky a aby byly užitečný a tak to už proběhlo. Pro firmu, která dělá plastové obaly, jsme teda udělali bezobalový workshop. Dostali jsme na něj lidi, kteří neznají filozofii zero waste nebo cirkulární ekonomiku a stejně z toho vznikly nějaký výstupy a byli dobrý. A ty týmy byly velmi nesourodý. Zaměstnanci i cizí lidi. Jak první, tak druhý, tak třetí příběh nejsou klasický design sprinty. Je to ta metodika, která je ohnutá, vychází z toho, že jsme si půjčili teorii, že jsme si půjčili metody, že jsme dávali dohromady týmy porůznu, že to nebyly týmy, které jsou uvnitř jedné firmy. A ze všech i napříč tady tomuhle z tomu vylezly nějaký výstupy, které byly smysluplné, které posunou zadavatele někam dál. Mně z toho plyne v podstatě pár věcí, těch zkušeností je vlastně relativně malinko. Věřte procesu a klidně ho ohejbejte. A klidně ho natahujte a zkracujte a tak, ale když chcete udělat design sprint, tak ten fofr je docela užitečná věc. Nepodceňte přípravu, ta je nejdůležitější. Mně za poslední měsíc přišly asi 2 nebo 3 poptávky, když se prolátlo, že to umíme nějak uvíst, který říkali, hele, design sprint, to za 14 dnů můžeme udělat tady u nás na firmě. Máte vstupy, máte výzkumy a podobné věci? Ne, nemáme, proč? Bez nich to nejde. To byste tam prostě přišli, zabili čas 7, 6, 10 lidí a stejně byste vařili na vodě. Neměli byste reální vstupy, ze kterých můžete stavět. Pečlivě vybírejte, koho na workshop pozvete. My jsme taky nesahali úplně náhodně, zejména u toho hnutí duha, potom u plastie jsme zdaleka nesahali tak náhodně. A dobrý je do toho vtahovat jednak kromě těch lidí, kteří opravdu rozhodujou, a jednak kromě těch lidí, kteří znají nějakou technický základ, klidně i nějaký rozvraceče v týmu. Oni jsou fajn. Jsou fajn v tom, že vám do toho budou rejpat, že se to budou snažit bořit nějakým způsobem, ale vám to dá úplně jiný pohled na věc. Je dobrý se soustředit na dramaturgii toho workshopu. Nepřeskakovat ty kroky, ten program udělat dost pevně svázaný, ale ne tak moc, abyste nemohli improvizovat. Ono totiž, když se vám rozpovídá 30 neziskovkářů, kteří jsou zvyklí na demokracii a debatu, tak z těch 2 hodin plánované debaty jsou klidně 4. A je potřeba to někde brát. Dá se to dohánět a dá se s tím pracovat
vlastně i docela dobře. Ale je lepší si nechávat vatu. A pak je ještě důležitá jedna věc, a to je, když pracujete v tom týmu, čas od času se může stát, že vám vznikne ponorková nemoc. A v ten moment je dobrý říct stop, uvědomit si, že ta ponorková nemoc je, dát si zpětnou vazbu a zkusit se posunout někam dál. I proto potom jsou zajímaví ty lidi, kteří jsou nějak venku, kteří do toho jenom tak nahlížejí. No a těšte se na výsledek, protože ty výsledky přijdou. Ty výsledky přijdou a i když můžou být vlastně špatný, když prostě si řeknete ve finále, hej, tudy cesta nevede, je to chyba, vás to strašně posune. Úspěch, všichni chceme úspěch, je to logický, ale chyba, kterou si uvědomím, že je chyba a vím, proč je chybou, je vlastně taky úspěch. A jestli se do toho chcete pustit, tak vám přeju hodně štěstí. Dík. Tak někdo nějaký rychlý dotaz? Aha, tak ano. Tak moment. Díky. Já bych se chtěl zeptat na ty věci předtím a potom. Jak to třeba trvalo, jak jste to dělali, nebo kdybyste to mohl takhle nějak zhrnout. Jo, co jste udělali po skončení toho workshopu a tak. Jo. Díky. Kterého konkrétně teda ještě? Jo. No, funguje to tak, že my vlastně dostaneme otestovaný prototyp. To je věc, která je fajn, vy víte, že to nějakým způsobem funguje, ale ještě nevíte, jestli se to dá v podstatě rozjet jako v kontextu té firmy třeba. A v ten moment na to musí kouknout někdo zvenčí ještě a prostě projít to lidma, který řeší výrobu, lidma, který řeší jako biznis. Byť by byli na tom workshopu, tak pořád jako jsou to dva dny a ty dva dny a po dvou dnech nebo po týdnu jsou ty lidi hodně zválcovaný a jako ta objektivita tam může upadat a klesat. Je dobrý vystřízlivět, je dobrý se na to podívat bez kocoviny, to znamená po 14 dnech, 3 týdnech a zkusit se nad tím zamyslet, začít rozvíjet, kde jsou chyby, co se dá ještě otestovat, doověřit a tak dál. Tady tohle to je rychlejček. Je potřeba potom na tom začít makat dál a rozvíjet. Typicky u plastie proběhlo ověřovací kolečko, jestli je to vyrobitelné, proběhlo ověřovací kolečko, jestli je to schopné dostat se do jako portfolia a dává to smysl. A přišlo se na to, že je potřeba změnit trošku retoriku té firmy, to znamená, že to ještě ovlivní jako marketing a tak a na tom se bude teďka pracovat a bude se hledat cesta tady tímhle s tím směrem. To znamená, že ten follow-up je potom další ověřování. Odpověděl jsem? Fajn. Ještě jeden rychlý dotaz. Aha. Tak. Ahoj, takový přízemní, ty jsi říkal, že tam zvete hodně odborníků zvenčí na ty workshopy. Dělají to zadarmo, dobrovolně, pro dobrý pocit, anebo je všechny platíte? V Brně za to dokonce platili, protože tam to bylo nastavené jako workshop pro veřejnost. Ale ty lidi, kteří byli v plasti, tak ty byli placení. Fajn, a ještě tady byl třetí, jestli ho stihneme? Jestli můžu mít ještě dotaz, mě by zajímalo, ty jsi mluvil o vstupech, jak ty vstupy vypadají a jak vlastně můžu je předat těm lidem, protože já dělám nějaký výzkum a pak potřebuji to dát úplně cizím lidem, kteří v tom výzkumu vůbec nefigurovali a oni se do toho potřebují nějak vcítit, tak jak to vypadá. Fajn je mít zpracovaný nějaký, může to být persony, může to být customer journey, můžou to být jako zpracovaný výstupy do něch podobných jakoby nástrojů nebo prostě podobných jako kanvasů a podobných věcí. Je hrozně důležitý, aby ty výstupy představoval člověk, který dělal ty výzkumy a aby byl otevřený odpovědím. Když jsme dělali jakoby ty naloďovací části workshopu, to znamená vlastně pondělí,
tak tam byli opravdu lidi, kteří těma výzkumama procházeli, prezentovali to, ukazovali, jakým způsobem vnímat zero waste, jak to vnímá veřejnost, jak to vnímají zahradníci například. Pak tam byly vstupy, které byly přímo z Plastie, protože jak tam byli odborníci jako zvenčí, tak neznali kontext Plastie, to znamená, že bylo potřeba jako usadit na zadek i tyhle ty lidi. Bezva je, když potom samozřejmě jsou k dispozici pro ty účely i nějaký hrubý data, surový data, to znamená, mám set surových dat, mám zpracovaná surová data, vytažený to podstatný. V momentu, kdy někdo zjistí, že nezná kontext, tak se doptá, ty lidi jsou tam prostě od toho, aby odpovídali. Takže takovýmhle způsobem. Fajn, já vám moc děkuju a užijte si zbytek konference.